Dámy a pánové, dobrý podvečer opět tady z našeho slavistického řečnického klubu, řečnického spolku. Držíme historii tak, jak byla Slavia založena, tak pokračujeme i v tomhle formátu, alespoň touto formou v době této zdravotní krize. Věřím, že vás předchozí díly s Tomášem Součkem a Luďkem Zelenkou bavili a věřím, že vás bude bavit i dnešní host. Ještě než se dostaneme vůbec k dnešnímu hostu, chtěl bych vyhlásit slíbenou soutěž o podepsaný dres Tomáše Součka z prvního dílu. Vítězkou se stává malá faninka, velká faninka, nejenom Tomáše, jmenuje se Helena Smolíková. Helčo, moc gratuluju. Zástupci klubu tě kontaktují ohledně předání dresu a věřím, že si ho užiješ, i když ti bude možná trošku větší, ale i tak třeba najde nějaké hezké místo na tvé zdi. A teď se nám ztratil náš milovaný host. Já poprosím ještě o chvilinku strpení, než se nám sem kolega dostane, protože se nám někde vyskočil. Napíšu mu zprávu, protože někdy se přiznám, že tyhle technické záležitosti nejsou úplně jednoduché. Takže náš dnešní host, kterým bude Honza Bořil, se nám za chviličku připojí. Já vás jenom poprosím, chtěl bych dneska, protože jsem přesvědčený o tom, že zájem od dnešního hosta bude veliký, určitě nebojte se, pište dotazy, hodně dotazů, pokusím se co nejvíc odpovědět, protože dneska nemáme konkrétní téma, kterého bychom se chtěli držet. Mělo by to být fajn, pohodové povídání, takže pokusím se co nejvíc reflektovat právě na vaše dotazy a pokusím se to udělat pro vás co nejvíce interaktivní. Počkáme, než se nám Honza připojí, protože někde nám vyskočil. Je tam nějaký drobný technický. Někdy to není úplně jednoduché s těmi fotbalisty, co si budeme povídat. Technické věci, ačkoliv bych řekl, že to zvládnou. Přitom jsem ho tady před chviličkou měl. Tak Honziku, kde tě máme? Každopádně samozřejmě budu velmi rád, pokud mi budete psát určité připomínky, třeba i návrhy na hosty, ale už se to Honzovi povedlo. Honziku, povedlo se to, jsi tady. Honzo, mám pocit, že jsi někde vypnul mikrofon. ačkoliv jsme si to tady hezky trénovali před chviličkou, tak ještě to není úplně ono. Furt to není ono. Tak on zase nám zase odpojil. Není to s tím jednoduchý. Já zatím mezi tím vyhlásím soutěž o to, jestli schválně poznáte, v jakém pokoji se Honza při vysílání nachází. Protože a upozorním, že to není to místo, které chtějí v Praze zavřít a použít pro bezdomovce. Honzo, máme tě tady. Honzo, máme tě tady, už se slyšíme. Já vás slyším, slyšíte mě. Sláva na zdraví letu. Sláva na zdraví letu. Konečně. fanoušci budou slavit. Já věřím, že už se slyšíme dobře, že už i fanoušci slyší dobře. Vítám tě tady u nás v řečnickém klubu. Čau. Ahoj, díky za přivítání a zdravím všechny slavisti. Honzo, potkáváme se aspoň touhle formou, když už se nemůžeme potkat na stadionu. Jak to obligátní otázka na tohleto období, jak to vůbec snášíš tu karanténu, jak to snášíš to období? Já jsem si říkal, jestli u vás zrovna fotbalistů jste to třeba nepřivítali, že respektive možná to přivítali hlavně manželky, že vás mají konečně doma a děti, že vás mají konečně doma a že se jim taky můžete věnovat. Tak je to pravda, ale už si trošku lezeme na nervy, takže je to pro nás taková nová zkušenost, no nikdo tohoto nečekal, že zrovna se to objeví, že se to stane, že budeme muset být zavřený doma. Dostali jsme individuální plán, takže se to snažíme plnit, každý den něco děláme a mě samotného to prostě štve, že nemůžu být s klukama a s trenérama, být prostě na stadionu a trénovat pospolu, protože sám mě to moc nebaví
Ale tak se to prostě stalo, tak se snažím nějak individuálně připravovat. No. Honzo, jste nějak v každodenním třeba kontaktu s týmem, s trenérama. Dneska těch možností komunikace je spoustu, jak můžeme vidět tady na tom pořadu, tak voláte si třeba přes nějaký videokonference, nebo jste v nějakém kontaktu? Jsme v kontaktu běžně, tak my máme na WhatsAppu skupinu, kde jsme všichni a tam si píšeme vlastně různý plány, kdo co dělal. Třeba dneska měl Holi narozeniny, tak jsem gratuloval, tak mu ještě jednou popřiju všechno nejlepší, Holi. A dneska jsem si právě volal třeba s trenérem Houštěckým, s Houšťou, s Lendou Plešatým, a takže jsme v kontaktu pořád, takže jak s klukama, tak i s trenérama jsme v kontaktu a když je nějaká nová situace, tak nám řeknou, nebo i my jim, co jsme třeba dělali v tréninku, nebo co jsme jakoby běhali nebo posouvali doma, takže pořád jsme v kontaktu. A máte GPSky, vesty, hlídají vás nějak víc? Nemáme nic, jenom nám píše kondiční trenér Aleš Píta s Martinem Třasákem, co máme odběhat, a každý je zodpovědný, takže každý to plní, ale že bychom měli mít nějaké vesty nebo hodinky, to vůbec nemáme, spíš sami. Tak my víme, co se děje, a museli být sami připravení, takže kdyby jsme nic nedělali, tak si myslím, že by to bylo pak vidět, až bychom přišli na trénink zhromadný, no, ale kdy to bude, to ještě nevím. No to, že běháte, je asi jasná věc, ale dostanete vůbec k noze třeba balón? Já jsem si říkal, že... Každý to má individuálně, já třeba tady mám balón, nemám zahradu, takže můžu na zahradě něco s malou třeba si kopat, ale není to ono, když trénujeme pospolu, tak tam děláme různý přihrávkový cvičení nebo střelbu, a tady to moc jako neudělám. No. Dcera to nezvládá ještě, jo? Takže já spíš... Cože? Dcera to nezvládá ještě, jo? No, dcera to moc nezvládá, toto spíš bere ještě do ruky balon, takže jsem si moc nepohrál, a manželka ta neumí kopat moc, takže si musím vystačit sám, ale mě to samotného nebaví, takže já spíš jenom jako se připravuju jako kondičně a fyzicky, no, takže už se těším, až to konečně skončí a budeme moc všichni pospolu trénovat. Já se trošku přiznám, že se hodně těším na ten první zápas, který přijde, jakože věřím, že brzo, ale ono to možná nějakou chvíli ještě potrvá. Jakmile přijde ten první zápas, tak se vyloženě těším na všechny výkony, hlavně v práci s balónem, protože věřím, že to bude prostě excelentní. No. Já se toho trošku bojím, no, tak je pravda, že na tom budou jako všichni stejně, no, ale tuhle tu situaci máme tady poprvé a jsem zvědavý, jak to všechno dopadne, jestli se vůbec začne hrát nebo ne. Jestli skončí sezóna, pak se začne nová, to vůbec teď jako nikdo neví, a uvidíme, jak to všechno dopadne, protože jak koukáme na zprávy, tak každý den se ty počty zvyšujou, kdo je nakažený, takže sám jsem zvědavý, jak to všechno dopadne. No. Já se přiznám, že jsem v tomhle trošku optimista, ono samozřejmě ty čísla pořád rostou, reální čísla budou asi úplně jiný, ale věřím, že nechci říkat, že v nejbližších týdnech to se asi nestane, ale věřím, že to překonáme. To je to nejdůležitější, tu krizi překonat. Teď mi jenom řekni, většinu času asi trávíš doma, předpokládám. Máte nějaký baráček ze zahradou. Kromě tréninku, čemu se věnuješ další? Samozřejmě předpokládám dceři. Já jsem tady dal, než jsi připojil, tak jsem dal anketu, kde si myslíš, že se nacházíš. A většinu lidí to uhádla, a budeš se divit. Neříkám, že jsi v showparku, teda. Takže je to super. Poznali pokojíček dcery. Proč jsi zavřel? No, tam je největší klid? Nebo... Je tady klid, už je dole řvala, pořád dělala kraviny, takže jsem šel nahoru, tady jsem se zavřel, tady je docela, no, neřekl bych, že bych tady bylo uklizeno, ale je tady docela větší pořádek než všude jinde. Takže ano, tu tvoji otázku, tak jsem nejvíc s dcerou, samozřejmě i s manželkou, že jo, no, ale nejvíc trávím teď času, že jo, s dcerou, snažím se s ní být co nejvíc, a samozřejmě ona zlobí mě, já jí, klasika, že jo, takže s ní, a samozřejmě máme zahradu, takže zahradničím, a takže jsme venku, když časí to dá, tak jsme venku celou dobu.
Takže doháníš resty toho, co možná nestíháš v sezóně, protože předpokládám, že ty chvíle, kdy, nebo ta doba, kdy jste hráli evropský poháry, tak v tomhle směru byla hodně náročná. Jak to zvládá žena vůbec? To, že je s malou, předpokládám, hodně sama. Protože to není jenom o tom, že vlastně odjedete na zápas. Možná by bylo fajn přiblížit to fanouškům, jak to vůbec vypadá ten váš režim, protože já samozřejmě vím, že to není jenom o tom, že vlastně odjedete den na zápas, odjedete si zápas, jedete domů, tam jsou nějaké předzápasové soustředění, pobyty na hotelech a tak dále, takže s tou rodinou asi netrávíte úplně moc času. To určitě ne. Tak když jsme hráli tu Evropu nebo Ligu mistrů, tak jsme jezdili 3 dny dopředu, 2-3 dny a pak když jsme hráli domácí zápas a hráli jsme zase venku, třeba to tak dopadlo, tak jsme třeba byli jenom jeden den, maximálně 2 dny doma a to jsme do toho ještě trénovali, takže když to vezmu třeba na hodiny, tak jsme se viděli třeba, já nevím, 10 hodin jenom, jo, z těch dvou dnů, takže to bylo hrozně náročné a teď, když to bylo třeba měsíc, 2 měsíce v kuse a ještě jsme neměli vůbec žádný volno, tak to docela bylo jako těžké, no, pro naše holky a pro děti, takže i když třeba jsme hráli doma, tak se snažili jezdit za náma na zápasy, ale já jsem je moc neviděl, takže My jsme odehráli, pak jsme se zase třeba vraceli domů autobusem, takže to bylo docela náročné, jo, a tak teď si to vynahrazu, teď není do čeho, jak se říká, píchnout, takže jsem doma a snažím se to vynahrazovat. Takže možná naopak víc než dost všeho. Ne? Přesně tak, už bych uvítal zase nějaký výjezd fotbalový. A manželka s dcerou chodí pravidelně do Edenu, to víme, jezdí i ven? Když hrajeme dobrý čas a není to tak daleko, tak se snaží jezdit, ale samozřejmě na domácí zápasy to chodí na každý zápas, takže to ta se těší a to chodí na děkovačku a do kabiny a to tam šéfuje tomu, takže to se hrozně těší na to vždycky, na každý zápas. A asi to od někoho pokoukalo, to šéfování. Každopádně trošku jsem si říkal, že jezdí ven, když hrajete, jsi říkal dobrý čas, a jsem si říkal, že hrajete třeba dobrý fotbal, že už by to dcera ocenila, že když hrajete dobře, tak se budu podívat, ale když ne, tak tentokrát vynechám. Beřo, já bych se trošku zkusil přesunout jenom na první dotazy fanoušků, protože se jich tady začíná scházet poměrně dost, tak aby jsme to nakonec všechno zvládli. Píše tady Tomáš Mrozko, jestli by si mohl popsat jeden vzorový den v karanténě. Jak to u vás vypadá? U Bořilových? No tak řekl bych to asi takhle. My chodíme všichni spát v půlnoci, protože naše malá vůbec se jí nechce spinkat, takže chodíme spát v půlnoci, stáváme, já teda stávám v 10, holky stávají v 10:30, v 11. Dneska teda malá spala až do 12, no do 11:30 dokonce. Do 11:30, no, takže já vždycky stávám okolo 10, zacvičím si, nebo zasídám se, zacvičím si, zaběhám si, potom se najím, no a pak se snažím být s dcerou, hrajeme si, když je hezký počasí, tak jdeme ven a trávíme čas venku, no, klasika, pak přijdeme domů, koukáme se na pohádky, dáme si večeři, no a můžeme stýkat. Co jedete za pohádky? Jaký jedete pohádky? To mě zajímá. Zimr a Shine, Prasátko Pepa a všechny tyhle ty kraviny a pak si do toho pustí i ruský a anglický na iPadu, takže... Prosím tebe, věděl jsi, pro mě to bylo, včera jsem se to dozvěděl, nebo předevčírem, Prasátko Pepa je holka, věděl jsi to? Dověděl jsem to, no. Jsi dobrý táta. A nevěděl nic. No, tak to neřekl bych, že jsem dobrý tápna, ale to jsem prasátko, to je, že holka, jako prosím vás. A Tlapková patrola a další, já nevím, to je toho mraky, a takže na tohle to se koukáme. No a samozřejmě pak už v 9, v 10 hodin chceme jít spát, no a ona nechce, takže my pořád děláme nějaký kraviny, aby se unavila, no ale stejnak ne, no, takže jdeme třeba spát fakt půl noci, no. To nemáte vlastně s manželkou čas ani na to, jako třeba si pustit film nebo tak? No tak to vůbec, já když si tam dám jakoby svůj film, tak hnedka řekne, ať to přepnu, ať tam není žádný krvák, takže my se fakt koukáme jenom celou dobu nějaký pohádky
a věnujeme se jí, no, takže je to docela na palici a už bych docela chtěl vypadnout na ten trénink. Ale já se přiznám, že v poslední době mýho syna strašně chytla totální sezóna. A já normálně se naopak těším, až konečně odejdu opět do práce, protože já už jsem Honzu zbořila, už jsem viděl třeba 12krát za ten týden. A zápas s Barcelonou, sestřih zápasu s Barcelonou, masakr. Ale jako rozhodně to všem doporučuju, protože poučíte si to i třeba vy, jako totální sezonu, vím, že jste viděli na soustředění, koukáš na to i třeba jako trošku nostalgicky, protože vy v tom teďka aktuálně pořád vlastně fungujete, pořád žijete, ale přeci jenom loňská sezona byla něčím jako výjimečná, byla speciální, tak vzpomínáš mě rád, připomínáš si to? No jasně, my si to pouštíme. A dokonce teď Míša říkal před několika dní, že si to máme pustit ještě jednou zase znovu a snad před týdenou, při 14 dnema jsme si pustili Sevillu. To jsem chtěl vidět úplně od začátku a je to prostě paráda. Jako ten rok minulej to bylo prostě něco neskutečného, co jsme dokázali, co jsme prožili a ta jízda byla neskutečná. Já doufám, že navážeme na další roky a že tohle to nebylo nějaký ojedinělý, ale že to budeme potvrzovat v dalších letech. Beřo, já se přesunu k dalšímu dotazu. Já samozřejmě v to, doufám úplně v to stejné jako ty, protože to, co nám vlastně přinášíte poslední době za radost, je neskutečný a samozřejmě já, jakožto každý slávista, bychom si přáli, aby to trvalo co nejdýl. Já věřím, že ty, já o tom vůbec nepochybuju, že ty prostě ty slávy máš srdci úplně stejně a že uděláte všechno pro to, aby to šlapalo i dál. Každopádně, mám tady dotaz, myslím si, že to je poměrně aktuální, protože to bylo poslední derby. Jaké bylo tvoje, ptá se Martin Špaček, který derby pro tebe bylo nejhezčí? A zároveň můj doplňující dotaz, nebo navážeme na to poslední derby. Tak jenom jestli první dotaz, který derby pro tebe bylo nejhezčí? Tyjo, nejhezčí, to je pro mě nejhezčí asi všechny. No, myslím si, že ještě asi doma, myslím si, že v poháru 3-0, že to bylo takový věcovaný, protože předtím jsme hráli domácí zápas a to nás trošku zašmykli, to všichni víte, 1-1, a potom jsme se na ně smysli na poháru doma 3-0, takže to bylo parádní a samozřejmě vzpomínám na zákrok na Vencu Kadlece, to bylo dobrý. A teď momentálně to poslední derby, tak bylo to vyhecovaný, těžký, ale zaplať pambu, že jsme aspoň udělali ten bod, i když jsme všichni chtěli 3 body. Mačkali jsme, ale prostě jsme zase nedali góly. Až v závěru, ale víme všichni, že prostě teď momentálně neřekl bych, že bychom neměli formu, ale odešli prostě pár kluků a přišlo nových. Takže se to musí pořádně sednout a nikdo nepočítal s tím, že ligu vyhrajeme suverénně nebo jednoduše, že všechny porazíme hladce. Takže prostě ty zápasy kor na jaře, když se hraje o titul, všichni jsme pod tlakem, jak mediálně, tak i ze strany vedení a všichni prostě už očekávají, že je titul. A já jsem sám říkal prostě na přípravě, že to není nic rozhodnutého, že to bude strašně těžký, že jaro je prostě úplně jiný než podzim a samozřejmě se to ukazuje, takže Teď nás zabrzdilo, nebo všechny zabrzdilo tenhle ten virus, tak uvidíme, až to opadne, jak na tom budeme a jestli vůbec si to dohraje nebo ne. Když jsme zůstaneme ještě chviličku u těch derby, já jsem teďka v hlavě si tak jako přemítal, prohrál ty jsi vůbec někdy nějaký derby? Co jsi hrál? Prohrál jsem hnedka první derby, to bylo na podzim, myslím, nebo na jaře za Dušana Uhryna na Spartě 3-1. Vedli jsme tam 1-0 a pak jsme dostali... Milan Škoda, to solo na začátku, je to ono? Ne, to jsem tam ještě nebyl, to my jsme dali z druhu. Jo, ale taky Milan, podle mě, je to tak. Jo, myslím si, že Milan dával góla hlavou. A nebo nohou, myslím, že tam nějak to trknul. První derby, který jsem prohrál a pak už jsem vyhrával nebo remizoval. To už je docela dobrá bilance. Vzhledem k tomu, že už jsi ve Slavii hezkých pár let. Tak... 4 roky, asi 4 roky, myslím. Takže to je poměrně oblíbený zápas, určitě.
Jo, tak derby je vždycky vyhecovaný nejlepší. Jako to je prostě, když si to člověk nedokáže na tom, jako diváci si to tolik neuvědomí, jako když my jsme na tom hřišti, to je prostě něco jiného. No. To je prostě atmosféra top a teď nikdo nechce prohrát a teď do toho dáte všechno a když ještě někoho sundáte, tak to je parádní. Já si vystil, že jsi zmínil ten zákrok na Vencu Karlovce. Já jsem ti to říkal moc rád, že pro mě to byla jako jeden z nejlepších momentů, protože já jsem zažil ty derby, kdy my jsme chodili do toho zápasu jako outsideri a bohužel ty zápasy jako outsider jsme neukončovali, zakončovali. Takže já jsem najednou cítil, že tohle to, co ty si udělal, a ono to je samozřejmě spoustu střípků do té mozaiky, ale tohle ten zákrok, který ty udělal, tak ty si řekl, tady nejste doma, tady si nebudete dělat, co budete chtít, tady si budete řídit našima pravidlama, což může zase vyprávět z druhé strany třeba Standa Voček, který byl ten otoukánek v derby, po kom šel Tomáš Řepka, ne, že mu to hnedka naprášíš, jo, tohleto, ale trošku jsem to ta situace, a ty to možná samozřejmě tak nevnímáš, ale já si musím přiznat, že to vnímám, že ta situace se absolutně otočila. Na straně Slávy je teď velký sebevědomí, velká radost vůbec ty derby hrát a to v tunelu, když se jde do kabin, a to sebevědomí je cítit a jsem za to strašně rád. A jsem rád, já se přiznám, že u posledního derby jsem hodně nervózní. Strašně jsem se bál toho výsledku a ty si pamatuješ, napsal jsem ti tuším ráno před tím derby, jak jsem ti napsal zprávu, že Béřo, je to na tobě. Musíš to stehnout, musíte to zvládnout. Strašně jsem se bál, že nedej bože, by to nějak blbě dopadlo. Ty jsi mě neuvěřitelně uklidnil. Ty jsi mi napsal, tuším, neboj se, my to zvládne, vyhrajem. Přesně. A mě to v tom chvíli uklidnilo. Sice to nevyšlo, ale bylo vidět, že jste to v hlavě pak měli. A to je strašně důležité, že jste měli, že chcete vyhrát. Ty to cítíš sám, že do toho derby chodíte jako sebevědomí, že to prostě, ty to sám cítíš do toho týmu opravdu, že tam nevyhrá. Není to jenom kliše. Ne, my prostě jak nastoupíme, my víme, že to je velký zápas a chceme jednoznačně vyhrát a jestli to je ten nebo ten, je to prostě jedno, jsou to prostě jenom lidi a my máme zkušenosti z evropské ligy a z Ligou mistrů, takže my víme, že když nastoupíme, tak musíme být sebevědomí a určitě tam není nikdo, kdo by se bál. A naopak, my se chceme ukázat v tom nejlepším možném světle a chceme ukázat fanouškům, že my jsme ti, kteří jsou nejlepší v lize teď momentálně a děláme pro to všechno. Je jasný, že některé zápasy se nám prostě nepodaří, že některé zápasy jsou vyrovnané, každý se na nás chce jak bych to řekl, vylepšit, zlepšit, být lepší než my a chtějí nám to znepříjemnit a my zase musíme ukazovat, že my jsme právě ti, který jsme lepší a je jasný, že na to derby nemá žádného favorita, že tam se může stát cokoliv, takže my jsme rádi, že teď to poslední derby, že jsme neprohráli, samozřejmě mohlo to být daleko lepší, když jsme mačkali jak citron, ale prostě nám chyběly ty góly, takže zaplať pánbu, že máme aspoň ten bod a jsme pořád první a vedeme o 8 bodů, takže kdo by to řekl před sezónou, že takhle na jaře budeme první a o 8 bodů výst? Jednoznačně, já samozřejmě, ty jsi mluvil o tom, že nikdo čekal, že tou ligou projdeme jako nůž máme. Kdo jste nás na podzim hezky namlsali, to si budu povídat. To je právě ono, no, že někteří lidi a fanoušci jsou namlsaní a očekávají od nás prostě, že každému bude dávat 5-7 gólů a že to půjde jednoduše, ale musíme si uvědomit, že všichni umějí běhat, všichni už umějí kopat a když přijede Slavia, tak všichni se chtějí ukázat a prostě zemřou na tom place, takže a už jsme to několikrát zažili, takže Je to hrozně těžký a samozřejmě děláme všechno pro to, aby jsme vyhrávali a hlavně hráli hezký fotbal. A cítíš o těch nově příchozích hráčů, který samozřejmě je to hodně na tobě, aby jsi zapracoval do toho týmu, tak cítíš na nich, že už tenhle tu filozofii klubovou přijali za to, že opravdu to cítíš, že musí dělat všechno pro to vítězství?
Já si myslím, že jo, tak přišlo hodně, hodně mladých, talentovaných kluků a je i vidět, že některý se s tím popasovali dřív, některý díl, některý to trvá prostě trošku díl, než najdou ten systém, ten náš. Protože my, co jsme tady díl, tak už víme, jak se kdo chová, jak máme hrát a samozřejmě my jim pomáháme i trenéři, aby co nejrychleji prostě zapadli do toho systému a věděli prostě jak mají kdo hrát, a protože Slávě je velký klub a samozřejmě, když na tom hřišti se něco nepodaří, tak hnedka lidi začnou pískat nebo prostě cokoliv bučet a oni to prostě neunesou, takže i v hlavě tohle to musí být nastavený a některý prostě zatím ještě nejsou tak dostatečně nastavený, aby to všechno zvládli, že je jasný, že když je někomu 19 let a přijde na jedu do Slávě, která hraje Ligu mistrů a teď od ní všichni očekávají, že prostě je pan fotbalista, tak jako není, že jo, prostě u nás to není založený, že jsou tam jednotlivci, u nás to je založený, že jsme prostě celý tým a když prostě pošlapeme jako tým, jako celek, tak pak něco dokážeme, takže a takhle to u nás je nastavený. Snažíš se ty jako kapitán jim tohle ty věci říkat? Snažíš se s nima mluvit třeba víc než ostatní hráči? Tak já jsem pořád svůj takový magor, ale je jasný, že se bavíme spíš všichni. My starší s klukama si vždycky sedneme a mladí prostě za náma přijdou a my nejsme oddělený, že bychom byli nějaký skupinky, mladý, starý, to vůbec. My si prostě sedneme, všichni tam přijdou. Máme tam společné jídlo, tak si tam vždycky pokecáme, řekneme si, co by třeba bychom měli změnit všichni, co bychom mohli třeba na tréninku změnit, nebo jednotlivci, třeba ty mladí, třeba jak by se měli chovat nebo tak, ale že bych já třeba chodil jako a nějakým radil, já takový nejsem, protože vím, že já taky nejsem svatý a neumím všechno dobře. Takže o toho jsou spíš trenéři, ale u nás to je nastavený na komunikaci a samozřejmě jako všichni pospolu komunikujeme mezi sebou. Já jsem tu totální sezónu viděl v poslední době 11krát, takže nemám pocit, že by si nemyslel, že všechno umíš nejlíp, Béřo, ale dobře, budu věřit tvým slovům, je to sympatický. Každopádně jako kapitán, určitě ty na ně dokážeš to přenést nějak. Já to vidím, že ty dokážeš ty kluky strhnout na tom hřišti, to je něco samozřejmě to nejdůležitější. Véřo, mám tady další dotaz. Martin Svoboda se ptá, jaký byly tvoje pocity po gólu Barceloně. Ty těch gólů nedáváš tolik, ale když už je dáš, tak za to stojí. Kluk Barcelona, jaký byly pocity? Jak se cítil? No, tak cítil jsem se úplně božsky, protože dát góla Barceloně a ještě to dát na zastavu 1-0 na 1-1 a teď ty lidi prostě tam začali řvát, tak atmosféra byla prostě top, kluci úplně na mě naskákali, já nevěděl, co jsem měl dělat, kam jsem měl běžet, jak jsem měl slavit gól a bylo to krásný dát góla proti Barceloně, jenom škoda, že pak jsme dostali za 5 nebo za 10 minut góla na 2-1 a prohráli jsme, že si myslím, že jsme byli lepší a ten zápas prostě jsme si všichni užili a fanoušci byli prostě nejlepší, atmosféra fakt elektrizující a famózní a ten gol prostě to byla nádhera, já jsem si to fakt užil, paráda. Tam byla, myslím, že 10minutovka při zápase s Barcelonou, kde opravdu jsem viděl lidi stát i na hlavní tribuně. Byla, myslíš, ta atmosféra, protože Edenu je často dobrá, ale v Barceloně bylo asi něco specialného. Cítili jste to už od začátku? Určitě, tak já bych neřekl, že jenom v Barceloně, ale všechny tyhle ty evropský a v Lize mistrů, který jsme hráli zápasy, tak prostě ty domácí zápasy prostě byly nejlepší a třeba když teď si vzpomenu na Sevillu, tak to byla lahoda, prostě já jsem si to užíval od rozcvičky a až po konec, jako to, a ještě jsme postoupili, takže jak říkám, všechny tyhle ty zápasy, jak už vlezeme na rozcvičku, tak ten hukot a jak lidi, tak my si to prostě všichni užíváme, takže to je jako tyhle ty zápasy, to je něco neskutečného, když se nám ještě podaří nebo hrajeme dobře, tak to strhne i lidi. Jednoznačně. Beru, já jenom se omluvím divákům za drobné výpadky zvuku. Dostávám informaci, že na to malinko vypadává, tak není problém ani na mé straně, ani na Honzové straně. Bohužel jedná se o celosvětové výpadky na kanálu YouTube.
pokládám, že tím, jak jsou všichni v karanténě, tak všichni sledují pohádky na prasátku Pepu nebo jiný, ale na totální sezónu. Každopádně omlouvám se, věřím, že to je snesitelný a že nám i tak dobře rozumíte. Honzo, ještě se vrátím k tomu gólu. Gól s Barcelonou, gól služí. Ty na to máš tuk, ty prostě víš, kdy chceš dát toho gola, že? Ty prostě chceš být na tom plakátu, na tom stadionu. No tak dělali jsme si to srandu, jak s Jardou Tvrdíkem, tak se Standou Vočkem a s trenérama, a že když dám nějaký důležitý gol, že bych tam mohl být. Takže pořád jako na to čekám, takže samozřejmě ten gol z Kluží k tomu trošku dopomohl a pak Jarda Tvrdík říkal, že když dám ještě nějaký gol v Lize mistrů, takže mě tam dá po Barceloně pak ještě, že mě tam dá, takže ještě nějaký gol musím dát, abych tam byl. No, samozřejmě, jak si říkal, já moc gólu nedávám, tak já doufám, že až bude zase nějaký důležitý zápas, že dám gól a že tam budu. Trošku jsem ti věřil teďka v derby, když vám zpracoval na prsa, tak jsem myslel, že to vám zavěsí. Tam to bylo hodně blízko. No, tam to bylo hodně blízko, no ještě kdybych zachoval chladnou hlavu, tak jsem to mohl posunout. Myslím, že tam byl Petr Musa úplně sám, ten by to uklízel do prázdné brány, takže moje chyba, no, měl jsem to buď to fakt prostřelit, já jsem to chtěl, ale netrefil jsem to čistým nartem a šajtli jsem to nějak dál, jsem to netrefil. Kdybych to přihrál, tak si myslím, že bych udělal líp, ale hold, jsem to podělal, no. Hold je to fotbal a jedeme dál. No. Neřo, dáš to příštím derby, ono jsem to pěkný. Ale pojďme na chviličku odlehčit, na chvilku od fotbalu. Mám tady dotaz, a není jediný, který se netýká úplně toho fotbalu. Martin Šípek se ptá, kdo má doma u vás, doma hlavní studio? Tak žena, jako jednoznačně. Já musím poslouchat, jako, takže... A co ty a domácí práce? To je další dotaz od vás. Tak co ty a domácí práce? Tak domácí práce, tak já spíš jako jsem venku, to je jako by spíš moje a doma to spíš žena. No. Samozřejmě uklízím, že jo, snažím se, vysávám, občas vytřuji, když mi tu žena nechce dát, protože to neudělám dobře, že jo, klasicky, že jo. Myčku se snažím uklízet, dávat tam, no, ale vždycky se něco najde, co udělám špatně, takže je to docela sranda někdy, ale samozřejmě snažím se dělat jako cokoliv, no. Přebaloval, to je jasný, jako, no. Všechno jsem dělal, ne teda tak hodně, jako naše ženy, že jo, nebo holky, ale taky jsem přebaloval. Správný táta. Petr Musil se tady ptá, umíš lyžovat? Umím lyžovat, no už jsem dlouho nebyl, no, protože... A lyže nebo snowboard? Lyže, já teda mám i snowboard, ale to mě nějak, jsem se pořádně nenaučil, nějak mě to nebaví, pořád jsem padal a tak jsem zkusil lyže, no a máme rádi lyže, no, žena to je miluje úplně, ale nebyli jsme dlouho, no asi moc, a teď asi zase nepojedem, no, protože budou všude zavřený ty hranice a nikdo nás nikdo nepustí, takže a nebo bude ten vir pořád, takže se budeme bát někam jet, takže chápu, no. Všechno bude. No, když už si to zmínil, věřme, že se to zlepší i vzhledem třeba Champions League, i vzhledem k evropským poháru, no, bylo by to škoda o to přijít. Přesně tak, uvidíme, jak to bude, no. Záleží, jak se to všechno podchytí, ale samozřejmě, když se koukneme na Itálii, Španělsko, teď je Amerika, mají tam nespočet nakažených a prostě těžko se s tím nějak bude hrát, protože Itálie, že jo, ty hrajou pořád evropský ty poháry nebo Ligu mistrů, takže nevím, jak to vůbec bude, že jo. Neřo, teď trávíte tu, nebo trávíš tu přípravu, nebo absolvuješ doma. Patří tady Miky Churáček, se ptá, jestli k tým přípravě doma, jestli patří třeba nějaký dopivu u televize. Nebo doma vůbec nepiješ. Alkohol, já jsem tě neslyšel, alkohol, jo?
jestli k té přípravě domácí, jestli tam třeba patří nějaký pivo u televize, nebo... Jo, tak mám nakoupeno dost piva, jen abych se nudil. Samozřejmě po vydatném běhání si dám jedno pivko a na večer, aby se mi dobře spalo, tak si dám taky ještě jedno pivko, to je třetinkový, takže dvě piva denně, to je zdravotní, je tam vitamin B. A pan doktor mi to dokonce doporučil, že jedno pivo denně je zdravotně způsobilý, takže já si to vlastně dávám. No. Takže budeš, jo, je to vidět, zdravé, jako říká, silné. Já jsem teď, znamená, když jsem viděl, když jsem se vrátil v totální sezóně, kde jsem si to opravdu nastavil, ty jsi vyhrál nespočet soubojů jako s velkýma hráčema. Přitom, jo, nevypadáš úplně, že bys byl jako běc, ale je v tom nějaký kouzlo, jako trénuješ nějak víc střed těla, stabilitu, sílu, je tam něco navíc, co děláš jinak? Tak já od malička vlastně jsem byl, si myslíš, že já nejsem běc, já jsem běc, jo, dělal si srandu. Ne, od malička jsem prostě, já mám dva starší brácho, takže jsme se řezali pořád box, karate a všechno možný, takže já jsem pořád trénoval a hrál se staršíma klukama, jak fotbal, tak prostě cokoliv, bojový sporty, baví mě to a pořád vlastně chodím jakoby do posilovny, pořád posiluju střed těla, ruce, svoji váhu posiluju, to je nejlepší, ne žádný těžký váhy jakoby s činkama, ale svoji váhu se snažím a já si myslím, je to jedno, jestli posiluju nebo ne, jako jestli hodně nebo málo, ale spíše to, musíš to mít v sobě a já to prostě tohleto mám, já se prostě nebojím a do toho jdu po hlavě a já to mám rád, ty souboje, nebo spíše i vyhledávám a když ještě vyhraju, tak to se vždycky jako pochválím, že jsem dobrý, ale... Já to mám hodně rád. Já jsem dokonce zjistil, že se umím často vcítit i do tebe. Naposledy to bylo v zápase s Baníkem Ostrava, kdy ty si dostal trošku naloženo od Fila. A tam jsem viděl takový záblesk toho, jak tobě se tady zatěly takhle ty lícní kosti a viděl jsem prostě, jak mi lešel balon na Fila, tak ty si to trošku našel. Přesně tak. Tam jsem viděl, že se to... To vždycky hnedka kouknu a hnedka bych nebudu to radši říkat, zuřím, no. Je v lize nějaký soupeř, se kterým se potkáváš v dlouhodobě? Kdo by byl opravdu, že jsme měli těžší zápas co zápas, že víš, že to s ním budou dobrý souboje? Dobrý souboje, jo. No, tak... asi tak nějak se všema, jako kdo je tak nějak jakoby velký jako já měřím 1,75 m do 1,90 m, tak mi to nevadí, ale třeba na koho jako nerad hraju, tak jsou vysoký. To si nech pro sebe, jo, na koho nerad hraju. Ale to nevadí, to já si vždycky tak nějak poradím, ale samozřejmě ty vyšší jakoby hráči jsou pro mě těžší, protože já když se jim stoupnu, tak oni by dávají lokta přímo do obličeje, takže to je takový nepříjemný a samozřejmě, když oni vyskočí, tak mají třeba 2,5 a já jenom 1,90 nebo 2 metry třeba vyskočím do výšky, jo, takže mám to takový složitější, ale jinak jako nevadí mi to jako žádnej de facto, no, nějak si vždycky poradím, musím, no, tak na Vaška Karlece, tak jsem si teď vzpomněl na GIF z posledního derby z tvých dvou soubojů s Liborem Kozákem, tak to považuji za hodně srovnatelný s Vaškem Karlecem, jak chudák se snažil zvednout a ještě jednou zeměl zpátky, tak to patří taky k mým oblíbeným. Přesně tak, no. Tam bylo několik soubojů s Liborem a ty jsi snad všechny vyhrál. Ten kluk nevyhrál jedinej souboj s Liborem. Jo, já si pamatuju jenom ten na ty naší lajny, že on vlastně uklous a vůbec nechápu, proč tam šel, protože to bylo jasný, že si na něj jsem si počkal, ale věděl to hned, vůbec neprotestoval, vůbec nenadával, jenom udělal kotol a běžel zpátky na půlku, no. To bylo jakoby hezký, no. Ramínkem jsem mu dal. Ještě mi Béře řekni, když už jsme tady o tom mluvili, já jsem se ptal, jestli máš nějakého oblíbeného hráče, se kterým se třeba hecujete při těch zápasech, kdy ty souboje bývají tvrdý. Když už jsme byli takhle vždy rivality,
hráči třeba Sparty nějakým způsobem s někým, nebo to i ty sám dodržuješ tu rivalitu i mimo ten zápas. A nemluvím teď o reprezentaci, tam je to asi, že to taky způsobem musíte. Tak rivalita je velká, jako kor se Spartou, tam je to jakoby nejvíc. Teď dokonce bych řekl, že i s Baníkem, jak si zmiňoval Martina Fila, já jsem ho potkal v Boleslavi, jsme spolu hráli a vím, jaký on je, jak se on chová, já ho moc nemusím, takže my se při zápase docela jako hecujeme, nadáváme si a s Baníkem samozřejmě to je ještě spíš víc ostrější než derby, takže když bych řekl takhle to hecování a ta rivalita, tak si myslím, že Baník asi vede jako nejvíc. Jako si myslím. A teď mi řekni, teď jenom, sice Praha je třeba veliká, ale určitě zajdeš někam do klubu, do restaurace a potkáš se s někým z těch hráčů toho rivala, tak když se potkáte sami, tak předpokládám, že tam proběhne nějaké pozdravení, ale kdybyste se potkali ve skupině, jenom se nebavíte, nebo něco si tam od srdce řeknete, nebo jak to probíhá? Zkus nás trošku vzít do zákulisí tady toho. Jo, no tak spíš se jenom pozdravíme. Jak teda, jak s kterýma, jo? S některýma se fakt nebavím, tak jenom projedu a my se třeba vidíme jednou ročně. Jo? To je jako ne, že bychom se vydali někde pravidelně, jo? Ale když to nastane, tak s některýma se třeba znám dlouhodobě a bavíme se, takže spíš se jenom pozdravíme a jdeme dál a vůbec se nějak jakoby, že bychom se nějak tam nadávali, nebo že bychom se tam nějak pošťuchovali, to vůbec ne. Kdyby si začali, tak samozřejmě to pak by následovalo pak něco jiného, ale jinak jsme všichni slušní, tak všichni víme, že bez nás a bez nich by prostě ten fotbal nebyl, takže my se pak v normálním životě se snažíme normálně bavit. Respektovat. A mám tady další dotaz. Jak vzpomínáš na zápas na Chelsea? Na Chelsea? Jo, tak první půle bych řekl, že z naší strany hruzostrašná, protože jsme tam měli blbý rozestavení a prostě nám to nějak jakoby nevyšlo. Tak jsme šli do kabiny, tam trošku proběhla velká bouřka. Já jsem to tam trošku v totální sezóně tam to bylo i vidět, ale tam byl jenom slabý odvar toho, co jsem tam dělal, že jsem tam rozkopával, nadával jsem tam, že to není takhle možný. No a druhý poločas jsme byli jak vyměnění a byli jsme lepší a dokonce kluci z Chelsea už nemohli, už táhli nohy a kdyby Ševa tam dal hat-trick, tak si myslím, že se ho tam rovnou koupí, že to bylo 4-1, 4-2, 4-3 a de facto za 5 minut nebo za 10 minut bychom to srovnali na 4-4 a ještě bychom udělali, takže to byl jako zápas neskutečný, ten druhý poločas prostě to bylo neskutečný. Fanoušci, kteří tam za náma přijeli a podporovali, ty byli slyšet úplně po celý zápas, po celém stadioně, protože Chelsea fanoušků vůbec nebylo slyšet, maximálně jenom párkrát, ale naši fanoušci byli prostě nejlepší a jak oni, tak my jsme si to strašně užili a pak po zápase to bylo něco neskutečného, co se tam dělo mezi náma a fanouškama, jak tam fandili, tak to bylo krásné. Já sám věřím, že jste si na těhle zápasy že s těma velkýma týmama lidem se to bylo ještě ukrytější. Věřím, že kdyby se nám povedlo to znovu, tak by to mohlo být o něčem jiným, že už byste do těch zápasů stejně jako do derby mohli chodit s tím, že jdete prostě vyhrát. Já bych si to taky možná, že byste vyhráli. Já jsem byl přesvědčen, že to prostě už jedno musí přijít. Furt bylo skvělý výkon, ale bez bodů. Tady ten zápas třeba z Ligy mistrů pro tebe byl největší zklamání? Určitě ten první zápas na Interu, když jsme vedli 1-0 a pak v závěru jsme dostali gola, že tam jsem fakt věřil, že už to urveme, že to kopeme a prostě jsme byli hrozně zklamaní, že první zápas hnedka 3 body, kdyby jsme měli, tak by jsme všechny dostali pod tlak a samozřejmě ty domácí všechny zápasy jsme měli aspoň nějaký bod, jeden zápas určitě vyhrát ještě,
třeba s tou Barcelonou, aspoň kdyby jsme měli bod, a s Dortmundem, kde jsme hnedka, když oni měli nějaké šance vyložený, tak my taky, a kdyby jsme proměnili, tak prostě ten Eden by nás hnal kupředu ještě víc. Takže myslím si, že ten první zápas Interem, to bylo asi by klíčový, že jsme vedli 1-0 a pak v závěru jsme dostali hloupý gol. No, tady fanouka Týna 18, se ptá, jestli dojíždíš každý den na trénink z Nymburka. Z Nymburka, no. Dojíždím každý. Co je? Dojíždíš každý den z Nymburka na trénink. Jo, dojíždím každý den. Jezdíš s někým, byli někdo ještě úplně nebo sám? Vlastně jezdím s Alešem Pítou, s Kodičím trenérem, ten bydlí ode mě 4 kilometry, takže já ho vždycky naberu, nebo on dojede pro mě, takže se střídáme. A takže jezdíme občas ve dvou, a takže jezdím každý den. Já jsem zvyklý odmala dojíždět, je mi jedno, jestli autobusem nebo vlakem, nebo autem teď, jo, tak mě to nevadí, já si vždycky pročistím hlavu, a když jsem třeba naštvaný ze zápasu nebo z tréninku, tak si vždycky pročistím hlavu, než přijedu domů, a mám to rád. A další dotaz se tady týká té kapitánské pásky. Teď jaký to je pocit, Matouši, jaký to je pocit nosit pásku po legendě, po kapitánovi? No tak... Jsem hrozně rád, že můžu být kapitánem. Samozřejmě je to velká čest, zodpovědnost, a je to hrozně těžký si převzít kapitánskou pásku po Milanu Škodovi nebo po Sukovi nebo po Hůžbim, protože ty byli velcí sympatiáci, kapitáni a dobří kamarádi a tahouni. Takže jsem se toho trošku bál, nebo bojím se toho trošku, a já doufám, že to všechno dobře dopadne, že budu dobrý kapitán, a že vyhrajeme další tituly, buď to teleten, jestli se to teda dohraje, nebo pak, když se začne nová sezóna, tak aby jsme postoupili do té ligy mistrů a hráli Evropu, takže, nebo aspoň hráli tu Evropu, a takže já doufám, že budu stejný dobrý kapitán jako oni. Já jsem to přesvědčen, musíš, to ti dejme. Děkuju. Těm závným zítřku, samozřejmě. Budu se snažit. Mám tady další dotazy. Vezmeme rychle. Tady nevím, jestli se jedná o interní tip, ale Honza Antoš se ptá, kde leží Svinibrod. V Českém kraji. Já nevím, jak bych to popsal, no. Mezi Kolínem, Sackou nebo Boleslavi, je to kousek od Boleslavi, je to 20 km od Boleslavi, u Lisí, no, Středočeský kraj, takže když si to vygoogluje, tak mě najde, kde bydlím. A ty jsi tady zmínil Sackou, a tady Amigo se ptá, jestli si pamatuješ trenéry ze Sacky. Pamatuju pana Bartáka, myslím, že ten byl hlavní, pan Barták. A další už tu si nepamatuju. Vím, že tam byl pan Barták, pan Barták, ten mě trénoval, ale další tu už si netrénu, já už znám takových lidí, a to už mi tak vypadlo, že já samozřejmě jako všechny v hlavě mám, vím, jak vypadají některý trenéři, ale už nevím, jak se pořádně jmenoval, takže to bych hlal. Záměnu toho pana Bartáka. No vidíš, tak snad to byla dostačující odpověď na tuhle otázku. Bejo, já ti strašně děkuju, že jsi našel na nás skoro hodinku na povídání. Sledoval nás poměrně dost lidí. Tenhle pořad má stále větší sledovanost, tak doufám, že jsi přispěl k tomu i ty. A samozřejmě věřím, že se co nejdřív uvidíme zase na živo Fedenu, protože přiznám si, že tahle forma je sice pěkná, ale na živo je to mnohem lepší, a že vás zase budeme moc hnát kupředu. A ode mě ještě jedna omluva. Já mě strašně mrzelo, že jsem nechal gol, nebo nevěděl, že jsem ten gol schůří. Tak mě omlouvám, že jsem tím pořádnej
Nic se neděje. Já děkuji za pozvání a všem chci jenom říct, jenom držte palce, ať to všechno dobře dopadne, ať ten virus už zmizí konečně a vám, abyste se moc nenudili a hlavně zdravíčko a uvidíme se pak na stadionech. Mějte se, ahoj. Honzo, ahoj, měj se krásně, uvidíme se. Čau. Přátelé, to byl Honza Bořil, věřím, že i tenhle pořad, nebo tenhle ten díl vás bavil. Samozřejmě pište si dál o to, koho byste si přáli jako dalšího hosta. Neumíme samozřejmě zázraky, ale věřím, že všechny možné hosty oslovíme, minimálně oslovíme. A věřím, že k nám do tohoto pořadu, do tohoto speciálního formátu pořadu zavítají. Držte se pořád v bezpečí, mějte se hezky červeno-bílé, uvidíme se u dalšího pořadu, možná už zítra. Mějte se, ahoj.